Ahoj kamarádi, rád bych vás přivítal v roce 2020. Doufám, že jste si užili Silvestra. My jo, to jste určitě viděli na fotkách. A protože jsme vášniví rybáři a opravdu tím žijem, tak jsme hned takhle na nový rok vyrazili na ryby. A doufám, že to děláte stejně, že první rybu roku pustíte. Tak my tady máme ty rybičky připravený. Chcete se podívat, máme tady jednu auklej, dvě plotičky. Tak. Ať se nám letošní sezóna vydaří a vám taky. Ještě si pustíme to úklej, to je úplně první ryba letošní moje. A já si teď vezmu telefon a natočíme Ondru, který tady nemá titul šéfa, protože my jsme v práci dohodnutý tak, že v kanceláři šéfuje Ondřej a když jsme na rybách, tak šéfuju já. Já musím teda říct, že to dneska bylo docela jako poznat, jo? Že my jsme sem přišli, David nachytal asi 8 ryb a já pak teprve tu první, ale mám svůj první plotičku, takže si ji můžu pustit. Tak, plotě čau, přines štěstí, měj se hezky, ahoj. Tak a my se s Davidem přesouváme do redakce, kde zase konečně budu vládnout trošku chvilku já a bychom na tom mohli připravit nějaký články. Tak si mějte fajn a zatím ahoj.